Preventivní medicína a diagnostika bez jediné kapky krve. To už není jen hudba budoucnosti, ale realita dnešních dnů. Brněnští lékaři dokážou za pár minut z krve vyčíst 117 údajů o našem těle. A to bez jediné její kapky. Víc právě teď v Miléniu. Dobrý den. Vedoucí lékař Centra preventivní medicíny Jiří Dolina a taky diagnostik téhož centra Ladislav Čapek. To jsou mý dnešní hosté. Zdravím do Brna. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A hned v úvodu se podívejte na stručné představení nové metody. Preventivní medicína a diagnostika bez jediné kapky krve. To už není jen hudba budoucnosti, ale realita dnešních dnů. Firma z Brna umí za pár minut z krve vyčíst 117 údajů o našem těle, a to bez jediné její kapky. Tato neinvazivní metoda vznikla jako produkt kosmického výzkumu. Jak se postupně vyvíjela kosmonautika a prodlužoval se pobyt kosmonautů ve vesmíru, tak bylo potřeba vymyslet metody, které by správně analyzovaly stav toho kosmonauta. Princip je založen na nejnovějších metodách kvantové fyziky. Přístroj využívá vzájemný vztah mezi prací vykonávanou krevním oběhovým systémem vnitřních orgánů a teplem vznikajícím v důsledku chemických reakcí určitých sloučením dusíku, kyslíku, vodíku a uhlíku. Když jsme měli u nás akademika, který byl vlastně u vzniku tady těchto metod, tak on nám do detailu vysvětloval, že třeba jedna ta hodnota, pro příklad hemoglobin, tak oni nejdříve zjistili vlastnosti toho hemoglobinu z pohledu fyziky a potom teprve přistoupili k rozsáhlým klinickým šetřením a testům, tak aby vlastně odhalili, jaká hodnota fyzikální u toho hemoglobinu má vyjadřovat, že ten člověk je zdravý. Krevní analyzátor AMP je ve skutečnosti malá krabička podobná setoboxu, ale za podstatně vyšší cenu. Stojí totiž přes 1 000 000 korun. Přístroj je napojený na počítač a vede z něj 5 speciálních čidel, která se umístí na tzv. Biologicky aktivní body povrchu lidského těla, tedy na krkavice, do podpaží a do pupku. Dovede měřením změn probíhajících na těch kritických místech organismu vyhodnotit během 3 minut screening toho, co se s organismem děje a jaké změny v něm probíhají. Je to tedy jakási moderní alternativa k tomu, co umíme udělat jako analýzu ze vzorku krve. Před samotným vyšetřením se do systému pomocí klávesnice počítače zapíší parametry pacienta jako výška, váha, frekvence dechu a tepu. A pak už nic nebrání spuštění programu sběru dat a výpočtů. Můžete zakašlat, polknout. A já to pouštím, ano? Takže 6 minut hezky v klidu. Doba analýzy je podle nastaveného programu 180 až 360 sekund. Po několikaminutovém snímání tak vydá tiskárna ze svých útrob tajemství, které naše tělo skrývá. Pokud bych chtěla získat z rozboru krve tyhle hodnoty, musela bych absolvovat 14denní maraton po laboratořích a lékařích. Takže myslím si, že tohleto vyšetření je krátké, rychlé, nebolestivé, bez komplikací. Po skončení vyšetření pacient odchází s výsledky a díky lékaři, který mu je objasní i s perfektním přehledem o svém zdravotním stavu. Jako bonus dostane i doporučení, jak ho zlepšit nebo udržet. Můžeme zjistit, že někde v našem těle držíme nádor hypoxický bez přístupu kyslíku, který může být například ve střevech, takzvaný kolorektální karcinom, v prsou u ženy, v prostatech u muže a gynekologická rakovina. Přístroj by mohl v budoucnu úspěšně nahradit invazivní a nákladné analyzátory vzorků biologických tekutin. Nejenže je přesnější, je i o několik řádů levnější a levný je i jeho provoz. Nepotřebuje totiž žádné nákladné analytické soupravy. A odpadá i problém s likvidací infekčního materiálu. Luisa Divišová, Česká televize. Tak, tolik na úvod. Pane doktore Dolino, pojďme se prosím spolu vrátit k počátkům této metody. My už jsme zmínili v tom úvodním příspěvku, že ty počátky souvisí s vývojem kosmonautiky. Kdy přesně se na této metodě začalo pracovat a kdo ji vynalezl? Tuto metodu vysoce sofistikovanou vynalezla skupina bývalých sovětských a i potažmo ruských vědců
v rámci, je to takový jakýsi meziprodukt, to je výsledek kosmické medicíny, poněvadž v kosmu nelze sledovat parametry biochemické při odběru krve, čili byla tato na podkladě té kvantové fyziky, byla vynalezena tato metoda, kdy přiložíme několik elektrod na zvláštní citlivá místa, to znamená na karotidy, na bifurkaci karotid, do axily, či do podpažní jamky a indiferentní do pupku a během 7 minut jde vyšetřit základy biochemické, to znamená hemoglobin, krevní obraz, hladiny cholesterolu, triglyceridů, spektrální vlnovou absorpci N2O, parametry EKG, QT interval, ST interval, QRS a podobně a další metody a v té preventivní medicíně ceníme, že zjistíme například průtoky mozkem 4krát měřené, průtoky myokardem, sycení kyslíkem a podobně. Nelze v krátkém rozpětí časovém vyjmenovat všechny parametry, ale ten závěr je takový, že během 6 minut lékař má v ruce základní výsledky biochemické, může diagnostikovat metabolický syndrom, diabetes, hypertenzi, ischemickou chorobu srdeční a dokonce, když použijeme ještě další vyšetření, takzvaný QTHP, či oscilometry, dovedeme zjistit i kardiovaskulární riziko. Dobře, to už jsme konec konců viděli i v tom úvodním příspěvku. Ano. Do jaké míry je tato metoda oskoušená v praxi? Je v praxi oskoušená i na kosmonautech, jak jste zmínil, anebo je to skutečně jenom vedlejší produkt toho kosmického výzkumu a tato metoda je oskoušená spíš na reálných pacientech v reálné praxi? A do jaké míry? Tato metoda odzkoušena jednak na těch kosmonautech, poněvadž si nemohou kosmonauti dovolit na té orbitální stanici používat nějakou nevyzkoušenou metodu, která by nebyla kvalitní a která by tam zkreslovala nějaké výsledky. A potom samozřejmě, když se tato metoda dostala mezi civilní lid v rámci Evropy a v rámci například Slovenské republiky, České republiky, tak museli proběhnout těžké licenční zkoušky a ty licenční zkoušky nebo tu licenci máme pro celou evropskou linii. Nedávno ve Španělsku na Madridské univerzitě se vyšetřovalo 117 vědců a výsledky biochemické i ty výsledky naše se naprosto shodovaly. Pane inženýre, můžete doplnit vy, kolik máte na vašem pracovišti těchto testů za sebou? Takhle u nás, prosím vás, už více jak 4 roky probíhají praktické zkoušky, ale nejenom zkoušky, běžná služba, kterou poskytujeme po tím, co jsme získali od Jihomoravského kraje oprávnění jako nestátní registrované zdravotnické zařízení. Ten počet těch klientů, který se u nás za tu dobu vystřídal, je něco přes 5 000. A věřte mi, my jsme u spoustě klientů jsme pomohli. Tím, že jsme jim řekli a pan doktor v té závěrečném rozhovoru vždycky s tím klientem mu řekne doporučení, která potom jsou taková směrodatná pro toho, kdo si chce to svoje zdraví chránit. Protože ono je i spousta klientů, kteří si rádi vyslechnou samozřejmě diagnózu a potom pokračují v tom svém životě tak, jak třeba doposud. Ano, to bez pochyby. Pojďme prosím k té vlastní metodě. My už jsme v tom příspěvku viděli, alespoň v základních rysech, na čem je ta metoda založena. Pokud jsem to správně pochopil, jde v podstatě o přepočet údajů z oblasti organické chemie na údaje z oblasti, řekněme, fyziky, nebo na fyzikální údaje. To je jeden jediný vzorec pro všech těch 117 údajů, anebo to funguje u každého z těch údajů jinak třeba u toho hemoglobinu, jinak u cholesterolu. Jak to vypadá v praxi? Tak z těch 117 údajů je měřených při té diagnoze něco kolem 57 údajů. Ostatní údaje do těch 117 jsou nějakým způsobem vypočítány, to ovládá ten software, který proto byl speciálně vyvinut. Především třeba průtoky jednotlivými orgány jsou dány 2 parametry, jednak absolutně, to znamená množství protečené krve za 1 minutu, za hodnotu časovou, a nebo teda procentem k celkovému krevnímu oběhu.
jako takovému. Takže spoustu těch parametrů je tam dodatečně samozřejmě na základě zkušeností. Tady pan doktor neřekl, myslím přesně jenom ta doba, ten software se vyvíjel, prosím vás, to byly desítky let. Třeba jeden z těch parametrů, jako hemoglobin, já jsem ho vzpomínal už v tom úvodu, tak aby se zjistila referenční hodnota, co je zdravý člověk, tak to trvalo přes půl roku. Tam muselo projít testy víc jak stovky lidí, aby se zjistilo, co je vlastně, která ta amplituda té hodnoty odpovídá normě zdravý člověk, tak jako chápe dneska zdravotnictví. A jaká je ta přesnost? Je to, řekněme, na 100%, nebo si vyhrazujete nějakou, řekněme, odchylku? Samozřejmě, víte, ideální stav není, že by jakákoliv metoda, která se i dneska používá v tom zbytku od toho zdravotnictví, není 100%. Zjišťuje se u těchto metod takzvaná specificita nebo senzitivita té dané metody a při klinických zkouškách, které samozřejmě předcházely získání evropského certifikátu, tak bylo přibližně zjištěno, že se jedná ta chyba pohybuje kolem 10%. To znamená, ze 100 zdravých měřených občanů může tento přístroj vyloučit 10 takzvaně falešně nemocných. Pane doktore, uznávají vaše výsledky ostatní zdravotnická zařízení? Jinými slovy, když pacient přijde od vás s tvrzením, že má takovou a takovou třeba hladinu cholesterolu, uznají to ostatní zdravotnická zařízení za relevantní údaj nebo budou požadovat biochemické testy? No, pane redaktore, s tím uznáváním je to někdy problematické. Většinou na 100% neuznávají, ale většinou nám lékaři zavolají, co je to za metodu, když máme tam 117 výsledků a z toho těch biochemických je zhruba tak 30. Tak řeknu, pane doktore, vysvětlete nám, když jste neodebírali žádnou krev, jak můžete zjistit hladinu cholesterolu, hodného cholesterolu, toho špatného, LDL, lipoprotein a tak dále. Jak jste mohli zjistit, já nevím, parametry fyziologické, třeba sycení mozku a podobně. Čili to jsou dotazy. Já jim odpovídám, že kdyby tam ty výsledky nebyly jako pravdivé, tak někdy by asi ten kosmický výzkum nemohl pokračovat. A za druhé, studium těchto výsledků se děje na Přírodovědecké fakultě v oboru fyziky a to studium trvá 5 roků. Základy kvantové fyziky jsou velice složité. Máme takový sukus asi 4 stránek, který studujeme, který je přesně přeložený a my používáme těm nevěřícím Tomášům, můžeme si to každý ověřit, čili my to děláme tak, že často, když já jsem nastupoval do toho premedikalu, tak jsem si nechal udělat laboratorní výsledky ve fakultní nemocnici, buď to v Bohunicích nebo svaté Anny, a potom jsem tyto výsledky aplikoval u nás a tam opravdu těch 10% je i ve fakultní nemocnici v Bohunicích a ve fakultní nemocnici na Pekařské se mohou lišit ty výsledky biochemických parametrů různě. Takže to už máme za sebou a dokonce v tom Španělsku teď v poslední době byli u 150 profesorů, docentů, asistentů z Madridské lékařské fakulty byli znovu kontrolovány. Mě by, pane doktore, zajímala ještě jedna věc. 117 údajů, které zjišťujete, ono to zní velmi pompézně. Skutečně potřebuje člověk znát těch 117 údajů k tomu, aby zjistil, jaký je jeho zdravotní stav? Skutečně všechny tyto údaje potřebujete k důsledné prevenci jednotlivých chorob? Pane redaktore, všechny nepotřebujeme, ale poněvadž jsou v tom softwaru, tak my nemůžeme do toho zasahovat a my je tam máme. Jo? Čili to jsou 2 listy papíru popsané během 6 minut, my je tam máme a my některé klinicky nedovedeme ještě vysvětlit. A některé jsou abundantní, je jich tam víc, než by bylo zapotřebí. Já jsem se na to ptal záměrně, a to sice proto, že se tady nabízí možná určitá paralela s testy DNA, které jsou taky velmi populární a přitom je celá řada lékařů kritizuje, protože tímto způsobem získáte, řekněme, celou škálu dat, nicméně z těchto dat je možné často vyvodit nerelevantní a zkreslující závěry, jestli toto není i případ vašich testů. No, je to něco podobného, ale ne tolik. Já bych tak odhadl, tak 2/3 těchto testů se dá využít při
diagnostice a při preventivní medicíně. A pane inženýre, ještě jedna věc. Nahradí vaše metoda, nebo je reálná šance, že vaše metoda jednou nahradí biochemické testy 100%? Pane redaktore, já se nedomnívám. Vezměte to tak, současný zdravotní systém u nás je zaběhlý, funkční, myslím, že slouží správně svým klientům, tedy pojištěncům. Já se domnívám, že tato metoda je takové doplnění právě těch metod, které jsou tady leta, bych řekl, vyvíjeny, modernizovány a vylepšovány. Tato metoda spíš i svojí cenou nebo rychlostí dává vlastně ten komfort, že spíše praktický lékař to nejlépe ocení. My jsme minulého roku poslouchali pana ministra Hegera, jak říkal, že by velice rád za svoje období snížil počet diagnóz z nejistoty. A my jsme si dovolili právě tady tuto metodu nabídnout, že ona si myslím, že je tou metodou, která by skutečně těm praktickým lékařům pomohla v té denodenní praxi snížit právě ten počet těch diagnóz z nejistoty, ale hlavně svojí cenou nebo svojí dostupností, kdy není třeba plýtvat chemikáliema indikačníma, zrychlí i, bych řekl, a zkvalitní čas a, bych řekl, zbytečné třeba běhání těch klientů po dalších a dalších vyšetřeních, protože toto je komplexní pohled v jeden okamžik. To je to důležité, že když pošlete klienta na, dejme tomu, na 10 dalších vyšetření, tak jak se dneska běžně děje, tak vlastně ta vyšetření nejsou kompatibilní. Ono každé to vyšetření je uděláno v jiném čase. Takže ekonomický přínos jako další bonus vaší metody. Význam. Pánové, já vám děkuju. Já vám děkuju za představení této metody. Přeju hodně úspěchů, mějte se hezky. Nashledanou, děkujeme. Vám děkuju za pozornost. Zítra Milénium neuvidíte, protože na 24. vysíláme sjezd ČSSD. Těším se na vás v pondělí. Na viděnou.